dobře, tak jsou ready, no. No. No, už máte postavy konečně, fajn, ne, jo, jo, ano, hur, výborně. Epic Green Mike, máš krásný skin na sobě nový, čerstvý, děkuji. Já mám obrovský ping a nemám žádný level, jako, what the fuck? Sredu, ne, Green Force, dá hrát se stovku. My friend, máš tam člověče fakt, ty máš ten Steam buknutý. Ty nejsi teďka Golden Premium, to je špatné. Ale to mě fakt jako s levelem jedničkou, to je úplně na piču. Že teda jak nebude mě teďka žádné ty. Tak se ho s tím udělám. Tož já bych počkal, až se reconnectne. Tak já to moc nejde už dělat, fakt. No dobře. Já poměrou zombie, teda infekt. Prvá. Neblít pro mě. On bez hlavy tady na mě věší, to je smrt. Říká, že jim dojdou peníze, tak udělají Killing Floor 2, která bude hráči versus hráči. To bude super, no. Jo. To bude modern Cocksucker Beach. To bude modern Killing Warfare 3. Teda 10, pardon, já jsem zapomněl. Hergo, někdo tady zvoní, měl by někdo i to vzít, ale já ne teda. No tak já jdu teda otevřít, tak nekryjte, no, promiňte. Tak pro komu se vůbec změní, jo, Lord teda. Strajku, seš tady? I want that guns. A ty máš tak guns. Potom, já nevím, čím se to zrupuje, máš smůl. Kryj mě up. To je jedno, jdem k traderovej poč. Útok nám bol, co budeme dělat s trojkou? Šel, kde si co si dělat, já nevím, co on dal, jenom šel dělat. Neslavit up, I'm fucked up. Nebuď fucked up. Ano, kde je ten Reaper? Shotgun. Děkuji. Hej SG! Aha, takže. Ty je retardovaný. Je to zajímavý, no, teda. You'll need more money for that piece. I owe a pin, Paul. No, mám ping jak svině, to je hrozný. Tohle jak se řekl, nevadí v Kenu Cloudu, tři stovky. Kdyby jsi hrál CSko, tak samozřejmě, ale... Že nám asi zabil Wolfa? No, už se podařilo, jako no. Tak, bohužel je to jeho minus, že tady není, jako no. Co my s tím neděláme? Ta návrokomce se mě zatím líbí. Ty ji nemáš? Jde schovat kolo, nedojde, takže bud. Super. Ty jsi nekoupal tu návrokomce? Já nevím, nemám. Jo. Budeš zkoušet, jo, ale. Samozřejmě. Já ti ji dropnu po tomhle kole, já si svičnu perky a zkusím zase další klasu. Takže hlavně nekupu, jo? No. Thanks for the help. Už je do toho ale dochází, já mu mám posledních 8. Skáču, ti tam koksakři, hodně koksakři. Nenabíjet.
A teď mi to už nepíše, že je Z time. Taky už ne. To je možná jenom poprvé. Ty jsi neresetoval config? Ne. Neresetoval ti dobu, když byl na tvým ACCčku. Nebo on nechodí na tvoje hlavní, že ne? Chodí, ne na hlavní, ne, ale na vedlejší, jo. Máš stejný heslo na hlavní jako na vedlejší? Ne. Takže nemám vůbec přístup, jo, radši. Dobře děláš. New mag, give me a sec. Doris, locks, Riku, fuck me. Pojď sem, pojď mě tu tvoji. Jak se to zahazuje? Gej, já nevím. To je jedno. Granát, vol. Pod backspacem klávesa. Ne, takhle to skáču. Tak to prostě prodej. A je to ESG dobrý nebo ne? A bylo to fajn, no. Usovské je lepší, ale tak nemůže být všechno úžasný. Hirajkom, jde mě slyšet? Můžu fuck se. Me, my friend, fuck me. My friend, pardon, ale prostě víš, já tam dojdu k telefonu, hur. Who is this? Segra, musí skovat kolo. Já samozřejmě na plné, hur, are you fucking kidding me? Ne. Já, kurva, bum, pak tam dojdu, ty bogu, jak tam to, jak vžak to máš na paneláku, asi to neznáš, ne, to už tam to na celý vinek zvalo, říkám, dobré, no. Ten FN4 je teda pořádně hnusný, ale. Jo, což je to? Že ten FN4 je pořádně hnusný. Co to líbí, má tam Eikog, no. No právě, ten Eikog je modrý, nebo víš co ty. Že nemáš rád Eikog, já taky strašně nevím, prostě mě se poznal líbí Eikog site. Na ničem. Já ho nesnáším u té doby, co jsem začal hrát Battlefield 3. Jo, pokud jsem dostal Deagle, to se někdo dal? Děkuji teda. Za Deagle. My friend, co to máš? Ty máš to HSM, ukázal bys něco prosím tě? HSG, jo. Můžu se kuknout jenom? A, ah, ty to tak beautiful. No, kuknout se můžeš. Děkuji, děkuji. To však já tě neberu, nebo já tady budu teďka s Deaglem. Já stejný mix se zahazuje, takže jako... Gečke myslím, ne, to je granát, sorry. Co je? To je ten zase mikro retardovaný úplně. Má hezký zvuk, když ho vyndáváš, ten fol. Co? Že ten fol má hezký zvuk, když ho vyndáváš. Jdu do strajku. Je možné to třeba už není aktivovat ten Isaac. Dobře. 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 Mě to pochybuju. No dobře řeknu, ale. Tak, budu hrát. Jo, to moc se mě teda nelíbí zatím ten fol. Co? Healing floor. Vopem mediky mě. Jo, hned to bude. Jo, za tebou. Strike kde? Jo, dobrý, máš málo brnění, čověče. Ty máš baret? Co? Ty máš baret, nebo co to máš? Fall. Jo, sorry, já jsem spojitel, až máš ten baret veliký. Jo, za váma. Au, kurva, siréna, bacha. Jevko jedna. Debilní, počkej tady, bum. Minul jsem, no, oba dva jsem minul, to mé počky. Piča, se netrefím, moc trochu na místě, ty vole, fakt. Jeden, druhý, sebe se tady mediknu, bacha berserk, nebo jak se jmenuje za pičově, ne, skrej, kdo bude. Charger. No dobře, tak charger. Ten haluzák, teda crawler, tak to. To je haluzák. Teď se překlikl, toho sirénu odstaňte, děkuji, výborně, good shot. Dobře jsme redukovali. Já už pro M9-ku nebo furt nejde pro tu M9-ku všivou? Ne, nejde. Ať jdou do prdele s tím fakt, že už. Ať je nechají prodat nůž a M9-ku. Lidně ať to nejde do té doby, než mám jinou zbraň do toho slotu, ale ať je to nechají prodat. Protože to je úplně uzel zase jako pak. To je ale první vlnu to potřebuješ, no. Skrej. No právě tak, ale nepotřebuju to na další žádný. Ale help me, děkuji. Au, fuck. Husk. No tak hask, dobře, no. Mlčí mi za náma. Strike se nestratil, kde je? Ozví se, jo, tady jsi dobrý. A, ah, Z-time bude. Z-time, když vytahuju nůž, hezky. Další, další, good, good. Jsem to zvolil hezky na nás, byli teda. Další ale kok. Jsem, víme, že jsem střílel, když jsem jako měl ten Z-time, takže dobře. Právě, no. Jo. A trade completed, good. Kde to je? Jo. It's time to go fapping. Negatory station, scope is clear. Wolf, já už instaluju i Stalkery, abys toho taky něco měl. Jo, děkuji, to jsou hodný. A je Stalker 2 strike od Bethesdy. Co to chcu, jo. Uvidíme. Koupím si ten, koupím si... Jak se jmenuje ta druhá sračka, co dostal v medic? M7A3, Tome. A to další, říkal, že dostal dvě.
No, já jsem to asi spletl s něčím, čo bych často pletu. To bylo asi s tím falem, jsem si to spletl, sorry. Ofe, tě praštím. Děkuju. Ale neměl bys. To bohul moc blbý. No, dobře. Vím, že to do minusu to už možná ani nepůjde, ale... Ofe, tač můj minus. Jo, to je hezky s... strejku. To má normálně displej, kde ti to ukazuje náboje. To je hezky. Píče, no, to nemám slovo, to si děláš prdel, nevrmaj, no tak budem tady mázet... Okej, okay, vidíš můj displej? Ale počuji, Tome, kde jsi? Ukaž se mě. Ono to má displej. Slejku, koukni na můj weapon. Nejde to, Tome, vidět, nejde to. No. Fakt, že ne. Já tam Tome na maximum, ty klinku, ale nejde. Vidím jenom red dot. A bez red dotu ještě samozřejmě, když tam máš green dot teďka, no. Ale střílí to docela dobře, ne? Jsem to zajímavé, já mám rád takový, co dávkuju pomalu. Já taky low fire jako zrovna nemusím, ale jako vypadá to inteligentně trošičku. A screamer. Je to trošku sci-fi už, no. Píče tady, co prostě řve na mě, Veruno, ticho. Zase mi Jimin combat medic. Velký problém, velký problém. Kurve, pomalu po něm střelit, hlavně po něm nestřelit, jak já full auto, jo, kokotě. My jsme oba medicové. Epic fail. We're fucked complete. Good, nejsme complete, fakt, jenom trošičku. Já ten gun střílí docela dobře, že jak to dá? Mně se líbí, no. Můžete teda má se pečet. Strajku, kdyby jsi radši řekl, kurva, já jsem velký kokore, nemůžete někdo zabít, tak jako abych tě radši vyhýloval tady. Já nemám nabitý gun, fuck me. Líbí se mi nějaký červená crosshair, když máš málo ammo. Jo, to je true. My friend, kde máš jako vestu, tell me. Don't have. No tak musíš repipnout. Říkají, že nemáš jako cash, abych ti nějaký hodil tady, hero go, cash. Piče, to je tak retardované. Jak se to nastavuje? No, sedu na to. Potom ti to máš přenastavím. Když máš potom na to instalování máš celý týden, tak prostě tě nainstaluj cokoliv, co můžeš, jo? Děkuji, já ti můžu to můžem zahrát. Hlavně Mafiu 2 a také ty špatné hry, přece víš, jak... Jako je Stalker a podobně věc. Nebo Red Orchestru, no to bych si rád zahrál. To je úžasná, ne přece? Koop. To stačí říct koop, Red Orchestru. Musí se ale koupit servery. No, to je super. Asi za 60€ nebo za kolik. A ještě single player úplně nejlepší, to bude tak kampaň. Na začátku řekne blablabla, bum a hraješ normálně multiplayer s botama. To je single hodný hry. Dohraješ jednu misi, bum, celá kampaň dohraje na veterana achievement, pak ti to resetujou celé. A dostali jsme za to hety volpe. A ještě bejček, které nikdo vidět na mrtvolách. A poslední ten tón. No ano, ty jsi, jako za to to stálo, no myslím jako za 50€, to je dobré. To bylo za 23 nebo 50. Cože? Ne, to bylo za 30, prosím tě. Nebylo mě ne, to nebylo full price, Deluxe, to bylo... Přece Deluxe stála tolik, ne, jo. Deluxe stála tomu 45, no, pamatuju, to 45. To je, Ghost Recon stál 49. Já snad začnu hrát jenom kvůli tomu, jak moc to stalo. Že? Mám jako občas takovou chuť, fakt, jo. Jako, no, to je tak blbá hra, proč to hrajeme, stálo to moc peněz, dobře, to musím. Bacha, Stalker, bla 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 bar, bla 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 good, dead. Stalker, bla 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 bar. Náhodou Stalker nejlepší Shadow of Chernobyl a v Call of Případě... Ne, Call of Chernobyl. Ano, Call of Chernobyl je velmi dobré, ale Shadow of Chernobyl je prostě the best. Dobře, ne, jasné, ano, argument, bitch, boom, dead. Wolfe, je fakt, že můžeš mít vlastní názory, když se mýlíš. Dobře, děkuji, to máš právo mít vlastní názory, když se mýlíš. Děkuji, tak já jsem milý, mám právní názor. Právní názor, ano, mám právní názor, a už jsem taky magor tady. Tuto. Tady je puška, jestli někdo chcete prodat. Chcu. Co to je, když je něco zdarma, tak... To je ta lever rifle sračka. Jaká? Aha, lever action. Strana, nevím, proč je to moc těžké, tak mrdat na to. Já chci novou zbraní. A chci zmírovat starejka, kde je ten blbón? Cože, může v poslední vlně? Jo, protože tam dal to krátkou. Protože to je všechno defaultně tam zase. No však, tak to nastavíme, však to má v pohodě. Nestresovat se a... Strajku, kup co můžeš to nejnovějšího, děkuji, ano, do it for me. Proč nemůžu prodat tu skurvenou devítku? Já si nic nevím. Já nevím. Jo, chce někdo koupit teda ten baret? Nebo na, mám přijít zpět prachy na... M99, uh-huh. Ale potřebuji zahodit všechny sloty, Tome. Jo, to zrebalancovali ti kreténi. A máš 20 slotů, když si dáš, jo, ty nemáš teďka unlocknutý ten, že ty jsi jednička teďka support, kurva. Ne, já jsem česká. Máš to? Prdovaný. Jo, dobrý. A Tome, namíř na hlavu a zabiješ ho na ranu. Fakt, musíš mířit na ranu, teda na dvě, no. Když ho budem střelit, ale tři, tak ho zabijem nějak. Snad. Pokud možno. Jako good luck to us, guys, jako Orver. Good luck to us, dobře, my friend, když to říkáš. Tady něco pípá, člověče, to má, víš, že to má nabíš po náboji, já jo? Já vím, jo, no, já pravdu. Ty jsi měl kuma, cože? Asi to upgradeovali.
Jakou zda obtížnost Tome jako? Normál. Ne, normál. Normál tam je. Protože má 1000 heltů jako... To my bývá na 4, když jsme jako, a ne 3. Už my friend jsme 3 a Rubble je tady jakože v duchu. Rubble už ho vidím. Shoot him, do the head. Já ho zabiju, já jsem akční, bitch, fuck you, tu... Shoot him, fuck him up. Dead. What the... Ach, my friend, ty spadl, ty vogo, po mně. Ty spadl na zem, člověče, a ježiš, to bylo tak jak v MVčku. To je špatné. No, já jsem ho headshotnul, no, tím baretem. Your squad has survived a starý je mrtvý, bože. No, přesně. To je vole. Jak tam leží to jeho tělo vedle nás? Já už ho nevidím, teďka nic zmizelo to jeho tělo. Jo, nenastavíš to mi nový ten server? Nové kok? Tak jako farma sice pěkná, mám mu rád, ale...